Dobrý den, vážení diváci. Kalendář ukazuje 14. týden roku 2004 a na vašich obrazovkách ani tentokrát nebudou chybět zprávy z Drakonické televize. V úvodním příspěvku se dozvíte, nakolik nové daňové předpisy ovlivnily rozhodnutí živnostníků skončit s podnikáním. Ve druhé reportáži se podíváme na rizika, která přináší stopování. A sportovní část je věnována vodním polistům Red Dogs z Drakonice, kteří budou opět bojovat o medaile. Se značnou nejistotou přijali poslední změny v daňové oblasti zejména drobní živnostníci. Tato situace se projevila i na Drakonicku. Nové předpisy, které určují výši sociálního i zdravotního pojištění, stejně jako minimální daň, výrazně ovlivnily chování mnoha živnostníků. Menší podnikatele vystrašilo zejména ustanovení, že minimální roční daň ve výši zhruba 8 000 korun musí zaplatit i člověk, který bude hospodařit s mírným ziskem nebo dokonce se ztrátou. V souvislosti s tím někteří živnostníci podnikání přerušili nebo s ním dokonce zcela skončili. V lednu tohoto roku nám oznámilo přerušení provozování živnosti dvojnásobný počet podnikatelů a v únoru již trojnásobný počet podnikatelů oproti stejnému období loňského roku. Zajímavý je i pohled do statistiky úřadu práce. V letech 1999 až 2003 se do evidence pracovního úřadu za první tři měsíce roku přihlásilo v průměru 69 občanů, kteří dosud vykonávali samostatnou výdělečnou činnost. Od 1. ledna do 19. března 2004 to však z této skupiny bylo už 108 lidí. Ředitel úřadu práce ve Drakonicích Josef Samec se domnívá, že nárůst nezaměstnaných z řad živnostníků souvisí se zavedením minimální daně. Na druhé straně ale tvrdí, že obavy drobných podnikatelů nejsou v tomto ohledu příliš na místě. Myslím si, že mnozí živnostníci zbytečně podlehli přehnané medializaci tohoto problému. Neuvědomili si, že ta povinná daň nebude zase tak veliká, aby je zlikvidovala jako živnostníky. Pro lepší názornost se ale podívejme na modelový příklad. I člověk, kterému po odečtení všech nákladů zůstává pouze minimální zisk, musí měsíčně uhradit zhruba 700 korun. K tomu je třeba připočíst 1071 korun zdravotního pojištění, 997 korun sociálního pojištění a 149 korun nemocenského připojištění. Dohromady jsou to tedy bezmála 3000 korun. 56-letý muž ze Drakonic, který měl živnost od roku 1996 a nedávno ji uzavřel, připomíná, že k této sumě přistupují ještě další náklady. Když mám pronájem dílny, kterou musím zaplatit, tak ta bude pravděpodobně zdaněna místo 5% na 22%, což je další navýšení, plus elektrika, telefon, který se zdražil taky v letošním roce. Takže pokud to počítám i ze všem všudy, je ten měsíc, tak musím vydělat minimálně 8 tisíc, jo. To odevzdám. 8 tisíc je i, myslím, počítám i nájem bytu a elektriku, všechno dohromady. Takže to bych měsíčně musel dělat tak 20 hodin přibližně denně, abych vůbec zaplatil to, co mám zaplatit, aby mě zbylo možná, že bych si zakoupil třeba chleba nebo něco takového. Faktem je, že minimální daň se vztahuje na poměrně úzký okruh podnikatelů. Neplatí ji například začínající podnikatelé, ti, kteří už podnikatelskou činnost ukončili, dále důchodci, studenti, ti, kdož platí na finančním úřadu paušální daň, stejně jako lidé, kteří pracují jako zaměstnanci a svou živností si pouze přivydělávají. Kromě toho ze statistik vyplývá, že i v současné době je počet vznikajících živností vyšší než těch, které byly zrušeny. My se snažíme jako úřad práce podporovat zejména začínající živnostníky, mají možnost od nás dostat prostředky na zahájení živnosti, na nákup materiálu i dalšího vybavení pro rozběh firmy. Máme možnost jim i dát příspěvky na zřízení společensky účelného pracovního místa, kdy mohou přijmout člověka, my můžeme přispívat na plat. A prostě víme, že to drobné podnikání nezbytně patří k regionu, k trhu práce a že dokonce je takovým vítaným elementem tohoto trhu práce. Podle všeho tedy drobní živnostníci v tomto období vyčkávají a zjišťují, zda nastavenou daňovou úroveň unesou. Daňové zatížení je totiž u nás ve srovnání se světem poměrně velké. Navíc těžkou hlavu dělá malým podnikatelům složitá administrativa, která je se živnostenskou činností spojena. Já si osobně myslím, že největším problémem v oblasti živnostenského podnikání jsou časté změny zákonů, zejména živnostenský zákon, který už byl změněn více než 80krát. A teď k připomínkám, které nám zaslali někteří diváci. Navzdory častým výtkám občanů zůstává dlouhodobě v dezolátním stavu Drakonická ulice Kochana z Prachové, která leží v samém centru okresního města. Navíc se při jejich okrajích vrší odpadky.
Vedle toho se nám ozvalo několik obyvatel Strakonic, kteří kritizují způsob, jakým byla dopravně vyřešena křižovatka u teplárny. Podle jejich názoru prudce lomená odbočka ohraničená zpomalovacími prahy riziko nehody spíše zvyšuje, než minimalizuje. Vážení diváci, budeme rádi, když nás na věci, které se vám nelíbí nebo které byste naopak ocenili, začnete upozorňovat ještě častěji než dosud. Vaše podněty budeme pravidelně zveřejňovat a některé náměty zpracujeme ve formě reportáží. Další příspěvek se týká stopování. To je jev, se kterým se setkáváme už řadu let a zřejmě jen tak nevymizí. Uvědomují si ale studenti, jaké riziko při jízdě stopem podstupují? Sledujte následující reportáž. S prvními jarními dny poskočila rtuť teploměru na 20 stupňů Celsia a na okraje silnice okamžitě postavili stopaři. Rok co rok se tak na jaře na výpadovkách objevuje stejný obraz. Početné řady mladých lidí, kteří podceňují riziko stopování. Jaké typy řidičů ti staví? Většinou mi staví hodný lidi, mám na to štěstí, ale jednou jsem chytla takového nepříjemného člověka, to jsem radši vystoupila dřív. A šlo to vystoupit bez problémů? No, trošku jsem problémy měla, ale šlo to. A kdo tobě staví? No, většinou mladí lidi, kteří kdysi dávno stopovali a kteří nám teď vlastně rozumí, ale jako třeba starý lidi ty vůbec. Jaký je tvůj nejhorší zážitek ze stopování? Tak stopovala jsem jednou týdně vždycky při cestě domů, že jo, v pátek, protože přes týden jsem tady byla na internátě. No a asi nejhorší zážitek bylo, když nás vlastně chlápa měl takový, dá se říct, oplzlý řeči nebo návrhy. Nejčastěji postávají na krajnicích studenti středních škol. Například Strakonická euroškola má přes 80% dojíždějících žáků a řada z nich má zkušenosti se stopováním. Podle ředitele školy Petra Hrnčíře se učitelé nesnaží zakazovat, ale především hovořit se žáky o všech problémech, tedy i o rizicích stopování. Důležitá je diskuze žáků s pedagogy a zejména rodiči. Myslíte si, že takové působení má vliv na jejich rozhodování, na jejich chování? No, já si myslím, že ta mládež se dost těžko ovlivňuje, že se dá spíš ovlivnit tím způsobem, když se s nimi o těch věcech hovoří. A hovoří se upřímně a přesně, než když se to zakazuje, protože to riziko není jenom ve stopování, to riziko je v celé společnosti a to dítě by si mělo zvážit, co všechno je to největší riziko a samo vyhodnotit. A hlavně by jim v tom měli pomoci rodiče a i ta škola a to okolí. O odvrácené tváři stopování ví své kriminalisté. Poslední případ znásilnění stopařky šetřili na Strakonicku v loňském roce. Nezletilá dívka jela stopem z Čejetic do Strakonic. Řidič, kterého se dodnes nepodařilo vypátrat, ji znásilnil na zastávce autobusu na Pocrpu. Podle zkušeností policistů dívky zejména v letních měsících podceňují riziko, které jim hrozí. Zdá se, že po vstupu do Evropské unie bude situace ještě vážnější. Vyloučit se to zcela určitě nedá, bude tam větší pohyb lidí, osob, jak vlastně mezi státy, větší pohyb cizinců tady v republice. To riziko jako je značný, si myslím. Občané Strakonic mají ještě v živé paměti otřesný případ tragické smrti Jany Štěpánkové. 16-letou dívku mimořádně brutálním způsobem zabil na cestě z Písku do Strakonic 25-letý násilník z Protivína. Já osobně bych vzkázal mladým stopařkám, aby se vyhnuli stopování. A pokud by stopovali, aby stopovali ve dvou, ve třech a nikdy ne sami, jako se dostalo mojí dceři, kterou Pavel Záruba zavraždil. Myslíte si, že si mladé dívky, které si stoupnou na krajnici a stopují, uvědomují rizika, které na ně číhají? Já osobně si myslím, že mladé dívky se vůbec neuvědomují, protože to je taková mladistvá, bych řekl, nerozvážnost, která si neuvědomuje následky, které můžou být a které je nejhorší, když se potom stanou ty následky. A měly by si každá mladá dívka uvědomit, že pokud se něco stane, přijde o ty nejkrásnější leta a rodičům a všem blízkým známým připraví největší peklo, který vůbec existuje. Paradoxní situaci došlo v minulých dnech ve Strakonicích. Vzhledem k vydatnému sněžení museli pracovníci technických služeb přerušit každoroční jarní úklid a místo toho se pustili do odstraňování nečekané sněhové nadílky. Podle ředitele technických služeb Františka Slavíka však zdržení bude minimální a jarní úklid by měl už tento týden pokračovat v původně plánovaných dnech. Ulice, které se nemohly čistit kvůli sněhu, přijdou na řadu v původních termínech.
Strakonická porodnice dostala darem přístroj, který zcela bezbolestným způsobem měří množství žlučového barviva v krvi novorozence. Fotobilirubinometr, jehož hodnota je 260 000 korun, nijak dítě nezatěžuje. Měření totiž probíhá pouze dotykem a ne odběrem krve ze žíly nebo patičky, jak bývalo zvykem. Podle ředitele nemocnice Tomáše Fialy zdravotníci moderní přístroj plně využijí, neboť v tomto zdravotnickém zařízení se narodí ročně kolem 750 dětí. Až dosud lékaři měřili novorozeneckou žloutenku 15 let starým přístrojem, u kterého pracně přepočítávali naměřené hodnoty pomocí tabulek. Vzácný dar věnovalo občanské sdružení Život dětem, které stejný rubinometr pořídilo i pro nemocnici v Jindřichově Hradci. Více než 60 ředitelů domů dětí a mládeže z celé republiky si dalo do staveníčku ve Strakonicích. Početnou skupinu nezvyklých hostů přivítal v obřadní síni Strakonického hradu starosta Pavel Vondris. Ředitelé přijeli na Strakonicko v rámci třídenního vzdělávacího školení. V průběhu návštěvy zhlédli program, který pro ně připravili děti ze strakonických kroužků. Svůj prostor dostali například diskotance v choreografii Libuše Holečkové. Zněly kytary, zpěv a hra na flétnu. K vidění byly společenské tance i aerobik. Velký úspěch sklidili také country tance taneční skupiny Sluníčko, která si letos připomíná 15. výročí vzniku. Už 9. ročník oblastní soutěže v dětském aerobiku, kterou pořádalo Fitstudio Lenky Chárové, se konal ve sportovní hale. Ve Strakonicích se sešlo 153 účastnic, které soutěžily ve 4 kategoriích. Děvčata do okresního města přijela z Vimperka, Jindřichova, Hradce, Písku, Blatné, Českých Budějovic a Prahy. Novinkou byla letos 0. kategorie určená pro dívky do 7 let, v níž sbíralo první zkušenosti 30 soutěžících. Nejmladší účastnicí se stala teprve 4letá Martina Průchová z Jindřichova Hradce. Ze strakonických závodnic byla nejúspěšnější Andrea Švihovcová, která vyhrála první kategorii. Vítězství v ostatních kategoriích pozbírali dívky z jiných měst. Bronzové medaile vybojoval na jarním turnaji ve Strakonicích domácí tým 3. hokejové třídy. Družstvo pod vedením Jana Rybáčka a Romana Kočího v silné konkurenci jen těsně prohrálo s Českými Budějovicemi 3-4 a remizovalo s Příbramí 3-3. V zápase s pozdějším vítězem turnaje, celkem Litvínova, byl ještě v polovině utkání nerozhodný stav, nakonec ale Severočeši vyhráli 9-3. Tým 2. třídy HC Strakonice mezi svými vrstevníky skončil 4. Vodní polisté Strakonic budou stejně jako vloni bojovat o medaile. Po čtvrtfinálové části extraligy totiž Red Dogs drží druhou příčku a čeká je semifinálová série s obhájcem titulu mužstvem Přerova. Red Dogs do této sezóny vstoupili excelentně. Bez větších problémů královali v základní části extraligy, když pouze jedenkrát prohráli v Přerově a jednou v Ústí nad Labem. Tým postupně posílil o slavistického golmana Preiningera a dalšího pražského hráče Beránka. Do Strakonic přišel i Zikmund z Hradce Králové. Nadstavbová část už přinesla vyrovnanější průběh. Strakonice nedokázali najít recept na zdolání Severočechů. Prohráli s nimi při turnaji v Ústí i ve Strakonicích a pouze v Přerově vyválčili remízu. Proti obhájci titulu ze Střední Moravy se už Jihočechům dařilo víc a byla z toho 2 vítězství a jediná prohra. Přitom v závěrečném čtvrtfinálovém turnaji, z něhož jsou naše záběry, dokázali Red Dogs rozstřílet Hanáky výrazným rozdílem 25-6. Po nastavové části jsem docela spokojený, akorát zápasy s Ústím nám dvakrát nevyšly, ale Ústí nás překvapilo tvrdou hrou celoplošně a my jsme na ní nedovedli odpovědět. Základní část pro nás byla jednoznačně vítězná, ale to bylo už několika sezónách předtím. Problém je v tom, že vždycky, když jde potom na lámání chleba, tak jsme nervózní, nedaří se nám střelba, kazíme přesilovky, které pravidelně trénujeme a pak ten finální výsledek celoročního snažení jde v niveč. Zatím však není vůbec nic ztraceno. Teprve v dubnu začíná rozhodující část soutěže, play-off. V semifinále, které startuje dvojzápasem na Moravě, Strakonice narazí na mužstvo Přerova. Jihočeši přitom mají Hanákům co vracet. Vždyť v loni v červnu Red Dogs ve finále extraligy překvapivě podlehli právě Přerovu. Tento soupeř je mnohem slabší než byl loni a pro nás i za celý rok přijatelnější a máme s ním kladné skóre, to znamená, že jsme ho víckrát porazili, než jsme prohráli. Pokud se Strakonicím podaří přes Přerov probít až do finále, střetnou se o mistrovský titul pravděpodobně s mnohonásobným vítězem extraligy týmem Ústí nad Labem. V Ústí se totiž z velké části opět sešla vítězná sestava minulých let, která je navíc doplněna několika mladými ambiciózními hráči. Na Ústí bude recept jediný, maximální výkon každého hráče, maximální. Co bude platit na Ústí,
víc trénovat asi a dávat góly a porazit je. No. Hráči si uvědomují, že do případné finálové série s Ústím bude potřeba ještě zlepšit sehranost týmu, jeho kombinaci, zrychlit protiútoky a vůbec celou hru dopředu. Výhodou by přitom mohl být fakt, že na rozdíl od minulé sezóny je většina hráčů strakonickými odchovanci, takže na tréninku se denně schází 14 až 15 borců. Navíc trenér Karel Famiera donedávna sám aktivně působil jako hráč a dokáže se vcítit do myšlení svých svěřenců. Je to člověk, který to polo dělá celý život, jo, takže on to bere z pohledu toho hráče, to znamená, on ví, kdy ten hráč tomu mohl dát víc, anebo nemohl dát víc. A samozřejmě, když to vidí, že ten hráč tomu dá víc, tak samozřejmě mu vynadá, ale zase mu nenadává za věci, které prostě ví, že ten hráč nemohl udělat, jo, nebo prostě nemohl to dotáhnout. Vážení diváci, na závěr tu pro vás mám dvě pozvánky na kulturní akce. V úterý 6. dubna vystoupí ve Strakonickém domě kultury v rámci kruhu přátel hudby Iva Bitová a Škampovo kvarteto. O dva dny později si rovněž v Domě kultury můžete popovídat s novinářkou, scénáristkou, moderátorkou a spisovatelkou Halinou Pavlovskou v pořadu One Woman Show. Obě akce začínají v 19 hodin a 30 minut. A co uvidíte příští týden? Kromě jiného vám představíme novou Miss dětských domovů, seznámíme vás s pravidly, která platí pro vstup veřejnosti na školní hřiště a samozřejmě bude následovat spousta dalších aktualit a zajímavostí z našeho regionu. A to je tentokrát opravdu všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se opět na viděnou.